Pavo, pojďme! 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 Do Volec! Tak v první řadě my jsme rádi, že utkání vlastně skončilo vítězně v náš prospěch, protože samozřejmě ta šňůra těch proher byla, dá se říct, obrovská. Ještě vlastně vzhledem k tomu průběhu toho utkání, kdy vlastně prohráváme na začátku 1-0, nakonec se nám podařilo srovnat, za chvilinku se nám podařilo srovnat, co si myslím, že byl pro nás velmi důležitý moment. Přežili jsme díky Lasaku zákroku penaltu, což byl druhý zlomový moment a doplazili jsme se nějakým způsobem do poločasu. V tom druhém poločase jsme řekli, co bychom chtěli, jak bychom chtěli hrát. Myslím si, že jsme to i v druhém poločase plnili. Dneska bylo trošku teplejší počasí, hráčům docházeli trošičku dříve síly, jak nám, tak soupeřům. Ale my jsme prostě zatím chtěli, protože nic jiného nám vlastně v této chvíli nezbývá. A myslím si, že i v tom druhém poločase jsme byli dobře nebezpeční, zejména z levé strany Šťudlou. Soupeře do nějakého většího tlaku, o nějakých nebezpečných situací, myslím, že jsme uskákali. Soupeř měl vlastně v závěru jenom nějaké dlouhé nakupované míče, s kterými si vlastně naše obrana de facto poradila a trošku jsme zlobili dopředu a myslím, že jsme de facto za ten druhý poločas zaslouženě vyhráli.